Už příští pátek a sobota bude ve Vsetíně patřit jazzu. Začíná tu totiž festival Josefa Audese. Letos se uskuteční už jeho 18. ročník. Dosahuje festival vlastně plnoletosti a myslíme si, že v rámci našich možností, jak finančních, tak i jiných, jsme připravili letos opět jako vrcholný program, na který přijedou muzikanti, dá se říci, z celé Evropy. Festival odstartuje v pátek 14. října v malém sále Vsetínského domu kultury, kde se představí domácí jazzheads a po něm bude následovat slovenské seskupení Close Harmony Friends. Což je vokální, vynikající vokální skupina, která určitě nadchne všechny, kteří mají rádi vokální zpěv, spirituály, swing a úpravy i třeba módních hitů, aby to trošku zkrátka byl jazz. Sobotní dopoledne bude na Vsetínském dolním náměstí patřit zlínskému seskupení Jazzbook. Sobotní večerní program bude ve velkém sále Domu kultury. Ten večer zahájí prostě norský velký orchestr, jmenuje se Ørsted Storband a jsou ze Stavangeru v Norsku. A jako host s nima a dirigent vystoupí známý tady jazzman vsetínský Mojmír Bártek. Jako druzí vystoupí vsetínští jazzevčíci. Následovat bude Rytm Desperados z Prahy a o završení večera se postará Dan Berglund Quartet ze Švédska.